Takže dámy a pánové, já vás opět vítám u poslední přednášky našeho dopoledního programu. Tentokrát to bude hvězdné trio. Obsazení Michal Hrušecký, Miroslav Hanák a Martin Prudek a mají pro nás připraveno co nového v Turisu. A já už jsem plný očekávání a nedočkavý, abych se dozvěděl, co za novinky si pro nás bratři v triku připravili. Takže pánové, je to vaše a přeji úspěšnou přednášku. Děkuji za uvedení. Dobrý den, moje jméno je Michal Hrušecký, pracuji ve společnosti CZNIC na projektu Turis a budeme přednášet takhle tři. Začnu já, povím vám ty obecné novinky a potom se dostaneme k mnohem specifičtějším tématům, na kterých právě pracují moji kolegové, a to bude náš bezpečnostní program Sentinel. A oni vám povědí víc do hloubky právě o tom, co se událo nové v tomhle bezpečnostním programu. Tak já začnu těma obecnýma novinkama o tom, co jsme letos udělali. A mám tady hned na začátek jednu žhavou novinku. Ve čtvrtek se nám podařilo vydat Turis OS 5.3. Je to náš nejnovější release pro naše routy Turis. Pracovali jsme na něm relativně dlouho a hlavním tématem tohoto releaseu bylo vlastně lepší integrace toho našeho bezpečnostního programu, to je Sentinel. O tom budou mluvit dál moji kolegové. Ale zároveň je to pro nás takový trochu milestone, protože je to vlastně poslední major release, který plánujeme založený na OpenWRT 1907. A pokud sledujete dění kolem OpenWRT, tak víte, že v září vydali novou verzi 21.02. A my už samozřejmě pracujeme na novém Turis OS založeném na této verzi. Máme to rozpracované a už nebudeme vydávat žádné feature releasy založené na starém OpenWRT. A budeme, příští velký release už bude založený právě na tom novém OpenWRT. Ale samozřejmě nás čeká pár drobných fix-up releaseů a security releaseů, než se k tomu dostaneme. Zároveň jedna z novinek a z věcí, na kterou se chystáme. Minulý rok jsme mluvili o tom, že doděláváme veškerou možnou funkcionalitu do našeho webového rozhraní Reforest pro správu routerů a že se chystáme opustit naše staré webové rozhraní Forest. K tomu se už propracováváme. Turis OS 5.3 je zároveň posledním releasem, v kterém bude k dispozici naše webové uživatelské rozhraní Forest. A dost možná se už stalo, že s updatem na 5.3 jste vlastně už teď o Forest přišli. A jak to funguje, je, že pokud nemáte žádnou z funkcionalit, která je aktuálně poskytovaná pouze Forestem, a těch funkcionalit je už dneska strašně málo, tak se vám s updatem Forest už odinstaloval, protože už předpokládáme, že je z velké části nahrazen Reforestem. Takže možná už od čtvrtka Forest nemáte a už máte jenom Reforest. Co dál chystáme? Co zrušíme dál? Tak už jsem mluvil o tom, že zrušíme Forest. Ve Forestu jsou aktuálně dvě funkcionality, které nejsou v Reforestu dostupné. Jedna z nich je Pakoň, náš systém pro monitoring provozu na interní síti. A druhá věc jsou server-side backups. To byl kdysi takový projekt, kdy jsme měli skvělý nápad, že bychom mohli zálohovat lidem konfiguraci routerů nám na server. A pak jsme zjistili, že je s tím vlastně spousta problémů a nefunguje to zase až tak dobře, jak jsme si představovali a je s tím spousty práce. Tak jsme se nakonec rozhodli, že to uděláme úplně jinak a do našeho nástroje pro snapshoty, který se jmenuje Schnapps, jsme přidali podporu pro zálohování celého disku
a nezálohujeme to k nám na cloud, ale dáváme uživatelům možnost, aby si nastavili zálohování na úložiště, kterému důvěřují oni pomocí standardních protokolů, jako je WebDAV, SFTP nebo třeba i Samba. Takže v příštím releaseu zrušíme FOIA úplně, už nepůjde ani doinstalovat. Dneska si ho pořád ještě můžete doinstalovat v 5.3. A v 6 se už nebude. Pak oni se dostanu dál. Server-side backup jsem vlastně popsal, že je nahrazujeme funkcionalitou uploadu snapshotu ze Synapse. Další věc, kterou se chystáme zrušit, je Twist OS 3. My jsme aktuálně v situaci, kdy už delší dobu vyvíjíme hlavně Twist OS 4, 5 a dále, ale pořád ještě existuje spousta routerů, kteří používají Twist OS 3, kde občas vydáváme nějaké závažné bezpečnostní opravy, ale už to nějak dál nerozšiřujeme a nerozvíjíme. Jediná feature, na které tam pracujeme, je migrace na ty novější releasy. A další věc, kterou se chystáme zrušit, je starý portál projekt.twist.cz. Možná si na něj někteří z vás vzpomenou, kdysi to bylo způsob, jak jste se mohli přihlásit o router, jak jste si mohli prohlížet, co za útočníky jste odhalili a podobně. Dneska už většina našich routerů používá nový bezpečnostní systém Sentinel a máme k tomu webové rozhraní, v kterým časem budou k dispozici i tyhle ty informace. A myslíme si, že to je výrazně lepší a hezčí a použitelnější, takže ten starý web zařízneme. Tak když už jsem probral to, co všechno zrušíme, tak na to se můžete těšit. Budeme mít nějaký update pakoně. Jak jsem říkal, je to jedna z těch věcí, co nám zbývá ve FOISu a potřebujeme ji přemigrovat, aby jsme se mohli FOISu zbavit. Nechceme uživatelům, kteří si zvykli sledovat provoz na své interní síti, tu funkcionalitu sebrat. Rozhodli jsme se to udělat tak, že celého pakoně jsme vzali a vyčlenili jsme ho z FOISu a udělali jsme z toho samostatnou webovou aplikaci, která je nezávislá na FOISu a potenciálně i na TWISu. Aktuální stav je, že je to možná ještě ošklivější, než to bylo ve FOISu, protože nám vypadly některé z knihoven, které se používaly právě v tom FOISu na nějaké efekty, ale přidali jsme na druhou stranu export do CSVčka, abyste si mohli ty data pravidelně dumpovat do nějaké větší databáze, dělat si s nima různé grafíky v kalku a podobně. A na čem pracujeme je zároveň nahradit závislost na Suikatě. A pakoň aktuálně funguje tak, že využívá pro sběr dat o tom interním provozu Suikatu, což je IDE systém a je to trošku overkill na to, co od toho chceme. Takže jsme se rozhodli trošku stenčit naše závislosti a nahradit to něčím jednodušším a méně náročným, aspoň co se místa týče. Takže v budoucnu se můžete těšit na pakoně, který bude separátní a možná nebude zase tak velký problém si ho rozjet i mimo Twist. A jedna z věcí, na kterou se těšíme a kterou určitě chystáme do budoucna, je i nějaký velký přepis jeho webového rozhraní, aby byl hezčí a použitelnější, ale k tomu se nedostaneme určitě v 6.0. Aspoň v tomhle ohledu jsem pesimista a obávám se, že se k tomu nedostaneme hned tak. Chystáme si ale i další novinky. Když už jsme u těch zvířat, tak plánujeme něco, co má pracovní název Molče. Plánujeme nějakou lehkou integraci
IDS do našeho systému. Intrusion Detection System, například ta Suricata nebo Snort, s kterým si hrajeme v tomhle projektu, umožňují vlastně postavovat si nějaké předpisy, které popisují chování například různých trojanů, různých virů, různých červů, které se šíří po internetu, různého nebezpečného chování. Tak chceme tohleto zaintegrovat, udělat to pro uživatele jednoduše dostupný, aby si lehce zaškrtli, že chtějí sledovat bezpečnostní hrozby v lokální síti a budou dostávat nějaké notifikace o tom, když náhodou některé z těch pravidel se zmečuje. Časem k tomu uděláme i nějaký přehled historie, aby se to dalo procházet a hodně daleké budoucnosti to spojíme s Pakoněm a třeba se dostaneme k tomu, že obou projektům vymyslíme i nějaký normální jméno. Ale tam si úplně nejsem jistý. Pravděpodobně vymyslíme zase něco ještě horšího, než co máme teďka. A další věc, na kterou se můžete těšit, migrace. Jak jsem to už zmiňoval, začínáme po tom release 5.3, který jsme teďka vydali. A začneme postupně zapínat automatickou migraci pro Omnie. To znamená Omnie, které pořád ještě dneska běží na trojce, tak ty začneme migrovat. Přijde jim update na 5.3. A zapneme to i pro TUISy 1 z BTFS. Do starých TUISů, modráků, se dalo vložit microSD karta a přemigrovat z interní paměti na tu microSD kartu s tím, že člověk získal BTFS a mohl používat snapshoty a získal mnohem víc místa. My narážíme dneska už na to, že původní modráci mají toho interního úložiště velmi málo, takže jsme se rozhodli to zapnout jenom pro ty, kteří budou mít nějaké větší to úložiště, aby se nám ta migrace vůbec povedla. A zároveň chystáme i nějakou možnost pro TUISy jedna, kteří nemají tu kartu a u kterých se lidi bojí ten TUIS rozebrat, a to je, že chystáme možnost migrace rootfile systému na externí USB, na externí USBčko, na nějaký flash disk, který si koupíte. A další věc, kterou chystáme, kódové označení Omnia 2, nový hardware, zatím o něm jen mluvíme a máme design prototyp, kde můžete vidět, jak to bude vypadat. Zatím jenom, jak to bude vypadat. Chystáme víc jader, víc gigahertz, víc RAM. Hrajeme si s myšlenkou, že by to možná mělo i display. A co se jader a gigahertz týče, tak aktuálně přemýšlíme o něčem, co bude mít 4 jádra, 2 gigahertz. Rámky bychom chtěli aspoň 4 gigabajty. Ale to, co vám tady ukazuju a to, co vám tady povídám, tak to jsou naše aktuální plány a úmysly. Ještě se to může hodně změnit a celý projekt se může hodně změnit. A aktuálně na trhu s komponentama je velmi složitá situace, takže slibovat termíny a slibovat, s čím vlastně skončíme, je velmi obtížné. Ale co bychom opravdu chtěli, je dostat se, co aktuálně máme rozkresleno a rozplánováno, je mít 2 10-gigové porty, jeden s SFPčkem, jeden klasický metalický a pak nějaké 2,5 gigabitové porty. Chystáme se samozřejmě na Wi-Fi 6 a chtěli bychom, aby to bylo připraveno na 5G. A když se vrátíme o slide zpátky, tak uvidíte tu hromadu antén, to vlastně z toho vychází. 5G potřebuje 4 antény, Wi-Fi 6, když v kombinaci 4x4 taky 4 antény.
Vzhledem k tomu, že budeme chtít dual band, tak by tam měly být ještě další dvě antény na 24 GHz, ale ty už umíme zmixovat s těma 5 GHz. Co do té doby, než vydáme tu Omni 2, jinak kdy to bude, velmi optimistický odhad je konec 2022, ale jak jsem říkal, se součástkama je velmi složitý. Stává se nám, že součástka, která stála 70 centů a byla dostupná během pár měsíců, dneska stojí $30 a je dostupná, když ji dneska objednáme, tak na konci 2023. Takže tam se může ještě hodně změnit. Termíny jsou velmi složitý. A na co se můžete těšit do té doby, než vydáme nástupce naší současné Omnie? Chystáme tu TWIST OS 6, už ho máme velmi rozpracovaný. Bude založen na OpenWRT 21.02 a tam nás netrápí nedostatek komponent a stav to s komponentami, ale jak už to tak u software vývoje bývá, narážíme furt na nové problémy, které je potřeba vyřešit, aby migrace byla bez problémů. Takže s trochou štěstí by TWIST OS 6 mohl být k dispozici k Vánocům. Chystáme i refresh stávající Omnie s Wi-Fi 6, pravděpodobně v průběhu příštího roku. A pravděpodobně vydáme i nachystáme i nějaký upgrade kity pro stávající Omnie, aby si uživatelé mohli vyměnit Wi-Fi a přejít na Wi-Fi 6. No a pak chystáme spousta nových věcí v našem bezpečnostním programu Sentinel a tam už předávám slovo kolegům, kteří vám o tom povědí víc. Zatím děkuji za pozornost. Jo. Já mám teda slovo Mirkovi. Jo. Právě ještě prezenter. Jo. Bych mohl přepínat slidy asi. Jestli to je nějak možné tady. Tam dole pod slidy jsou takový dvě šipky doleva doprava. No to právě nemám, že jo, tady nic takového. Michal, myslím, že musíš tam vlevo kliknout na Mirka pravým tlačítkem, jak jsou všichni uživatelé, a dát jako předat prezentér, nebo make prezentér. Aha. Už jdu na to. Jo, už tady vidím, že můžu kreslit, ale teda nic na přepínání slajdů tu nemám. Jo, tady mám jenom tu štičku. Tam máš ještě furt prezentér. Jsi furt prezentér ty, Michale. No. Tak já nevím, jestli to nemusí udělat tady pan Maliňák. Jo, já to zkusím jako moderátor přepnout, ale první přednášku byla ve dvou a tam jsem nic nepřepínal a bylo to v pohodě, tak jsem myslel, že ve třech to bude jako podobný, ale počkejte, já se vás musím najít. Tady vás nevidím. To je sranda. Já tady vidím všechny možný, ale vás tady v těch uživatelích nevidím. Můžu se odhlásit, anebo ti můžu přepínat slajdy. No, tak
Ale já myslím, že ty jako prezentér by si měl mít možnost jako udělat prezentéra mě. Když na mě já dvakrát pokliká. Tady vidím pana Hruška, to tady vidím. Ale Hanáka tady nemám, ale přitom jsem vám tam jako vás odemykal, takže tam, ale teďka to prostě ne, teďka vás tady nevidím. No tak to je takové. No to není úplně podle abecedy, já ho tam vidím. Já se vidím třeba jako první seznamu, ale to předpokládám, že asi každý. Já se vidím taky jako první seznamu, jo, takže jo, tady už vás vidím, jo, už vás vidím, tak počkejte, tak já vás učiním přednášejícím a třeba to pomůže. Jo, no, dobrý, už. Tak. Už to je, jo? Jo, tak tedy ještě jednou dobrý den, jmenuji se Miroslav Hanák, děkuji Michalovi za první část přednášky a já vám nyní povím, co to je Sentinel a jak funguje. Takže Sentinel je to Detection and Cyber Attack Prevention System, neboli systém na detekci hrozeb a prevenci kybernetických útoků. Vše funguje následujícím způsobem. Nejdříve na routerech získáváme data o potenciálně škodlivém síťovém provozu. Tyto data se pak odesílají šifrovaným kanálem na naše servery, kde se analyzují a na základě těchto analýz je vytvořen seznam škodlivých IP adres. A ten je poté zpět distribuován na naše routery, které si aktualizují své firewallová pravidla a tím pak dojde k blokaci všech škodlivých IP adres na našich routerech. To vše se děje celá automaticky a v reálném čase. Z technického hlediska je Sentinel navržen jako mikroservis architektura. Je to soubor komponent běžících na routerech a na serveru, které spolu navzájem komunikují. Každá z komponent, a tedy celkově Sentinel, je snadno testovatelná, nasaditelná a udržovatelná díky tedy tomuto návrhu. Data na routerech sbíráme pomocí minipotů a svarovlých logů. O tom, co je to minipot, se dozvíte v dalším slajdu. Sběr dat je zcela dobrovolný a lze ji kdykoliv vypnout a zapnout. Rovněž využíváme externí zdroje dat, aktuálně je to pouze HAS, což je SSH Honeypot jako služba. Minipod je naše interní zkratka pro minimální honeypot. Honeypot je past nebo návnada na útočníka. Ten si myslí, že se dostal do nějakého systému, ale ve skutečnosti je v kontrolovaném prostředí a každý jeho krok je sledován a zaznamenáván. Minimální v tomto případě znamená, že se nejedná o komplexní prostředí, jako je tomu plnohodného honeypotu, jakým je například HAS, ale je to pouze emulace služby na aplikační vrstvě. Naše minipoty se tváří jako instance známých HTTP, FTP a SNTP serverů a zaznamenávají pokusy o připojení a přihlášení do falešné služby nebo pokusy o připojení a přihlášení do falešného systému přes Telnet. Útočník však nikdy neuspěje a nikam se nedostane. Spolu s pokusy o připojení a přihlášení rovněž získáváme přihlašovací údaje, které útočníci používají. Tímto návrhem jsme se snažili splynout s prostředím a omezit tak možnosti identifikace našich minipotů. Ty jsou takto rovněž relativně snadno implementované, mají nízké nároky na systémové prostředky, ale zároveň nám mohou poskytnout celkem hodně informace o tom, zda je daná IP adresa škodlivá či ne. Minipoty jsou také nejsložitější komponentou Sentinelu a zároveň jsou jeho hlavním zdrojem dat. Na serveru se data zpracovávají proudově v takzvaných data pipelines. Toho je docíleno využitím technologie Message Queues. Jednotlivé zprávy postupně prochází sérií propojených serverových komponent a každá komponenta tyto data nějak zpracovává. Buď to je analyzuje nebo obohacuje o nějaké další informace nebo je
na konci je samozřejmě ukládá do databáze. Každá zaznamenaná IP adresa na základě těchto analýz získá určité skóre a pokud je toto skóre vyšší než předem nastavený práh, pak je označena jako škodlivá. Hlavním výstupem Sentinelu je tedy seznam škodlivých IP adres, který nazýváme Graylist. Ten je stěžejní součástí takzvaného dynamického firewallu, tedy subsystému Sentinelu, který se stará o automatickou distribuci seznamu naše routery a aktualizaci jejich firewallových pravidel. Kromě toho, že z nasbíraných dat získáváme seznam škodlivých IP adres, rovněž nad nimi děláme různé statistiky, jako je třeba žebříček nejpoužívanějších jmen a hesel k útokům, žebříček zemí, ze kterých se nejvíce útočí. Všechny tyto statistiky a i graily jsou veřejně dostupné z našeho webového rozhraní Sentinel View. Protože sbíráme data o potenciálně škodlivém síťovém provozu ze spoustu zařízení, rovněž spolupracujeme s národním CSIR týmem České republiky. Tak tímto jsme tady u konce mojí části přednášky. Já vám děkuji za pozornost a teď předám slovo a obrazovku mému kolegovi Martinovi. Tak snad se to podaří. Aha, tak já mu můžu dát jenom teda přístup na ten whiteboard. Takže asi poprosím zase pana Maliňáka, aby ho učinil prezentérem. Jo, Martin Prudek, jo, teda. Jo. Je to tak. Nastavil jsem vás jako prezentéra, tak by to mělo fungovat. Super, vidím to, že by to asi opravdu fungovat mělo. Takže ještě jednou dobrý den všem. Já se jmenuji Martin Prudek a děkuji Mirkovi za slovo. Já bych teď chtěl navázat na tu Michalovu část prezentace, která se týkala novinek obecně v Turis OS 5.3 a Mirkovu část prezentace, který vysvětlil, jak funguje Sentinel. Teď bych to chtěl spojit dohromady a chtěl bych chvíli pohovořit o té hlavní porci novinek v Turis OS 5.3 a to jsou novinky týkající se Sentinel. Na konci vlastně tady té mé části celkové prezentace bych potom chtěl pohovořit o našich tentokrát sentinelých plánech do budoucna. Chtěl bych ukázat to, na čem momentálně pracujeme a co vás může čekat už v následujících dnech a potenciálně i dalších měsících. Začal bych teda shrnutím novinek, které jsme vydali ve čtvrtek na routery spolu s Turis OS 5.3. Začnu jenom takovým rychlým výčtem, potom se vrátím ke každé z těch novinek zvlášť. První z nich je aktualizované Turis Survey. Turis Survey je takový náš nástroj, pomocí kterého my získáváme statistiky o nejpoužívanějších balíčcích na routeru, jejich jazykových mutacích. Dále jsme aktualizovali zmíněné miniboty, tak jak i Mirek popsal. Mirek popsal, že midipoty mají několik různých druhů v našem případě. Ve verzi Turis OS 5.3 jsme v rámci minipotů sjednotili jejich typy zpráv, tak aby jsme mohli lépe dělat nad nimi statistiky. Přesně tedy statistiky ukážu v jednom z projektů, na kterém pracujeme v pozdější části prezentace. Další novinka, kterou jsme tentokrát se kterou jsme zabrousili do komponenty Firewall Monitoring, je nahrazení původní komponenty Nikola úplně novou komponentou Firewall X Collector a aktualizovali jsme Sentinel Proxy. Sentinel Proxy je taková naše gateway na routeru, která udržuje zabezpečený komunikační kanál mezi routery a infrastrukturou a pomocí něj posílá zašifrované zprávy o dění na routeru, respektive o pokusech, o útocích na něj. Takovou hlavní změnou z uživatelského hlediska je přidání Sentinel Overview do našeho webového interfejsu Reforis. Tomuhle se určitě budu chtít pověnovat víc, ukážu to se na konci, můžu to i proklikat. A z našeho pohledu jedna z těch největších změn z pohledu uživatelů změna prakticky neviditelná, ale i tak jsem se rozhodl, že ji tady zmíním, je update serverové infrastruktury a to, jak na straně teda kódu a softwaru, tak tentokrát i na straně hardwaru.
A s tímhletím updatem jsme se připravili na to, že se všemi těmi změnami v Turis OS 5.3, tak Sentinel bude spolupracovat tak, jak má, že všechno bude fungovat bez nejmenšího zaváhání. Teď bych se teda přesunul k podrobnostem týkajících se těch jednotlivých změn. Mluvil jsem o Turis Survey, ještě jednou teda shrnul, že je to volitelná část Sentinelu, která nám sbírá údaje o nejpoužívanějších balíčcích, funkcích na routeru a jazykových mutacích, a to z důvodu, abychom těm nejpoužívanějším funkcím mohli věnovat v našem týmu speciální péči a mohli je rozvíjet, dejme tomu, nad rámec těch méně používanějších komponent. My Turis Survey zařazujeme formálně do Sentinelu, i když to vlastně není jeho pravověrná součást. Turis Survey nezbírá data o pokusech, o útocích, ale protože používá stejnou serverovou infrastrukturu a vlastně používá i stejný formát dat, používá stejně jako zbytek sentinelních komponent na routeru pro přeposílání Sentinel proxy, tak je zařazená i sem. Nově ve verzi Turis OS 5.3 najdete na routeru Turis Survey ve verzi 0.2, pořád to značí nějakou vývojovou fázi. Změna z uživatelského pohledu není žádná velká, my jsme vlastně jenom změnili formát dat tak, aby se nám to lépe zpracovalo na straně serveru. Co se týká dalších změn, jsou tam miniboty. Stejně jako Sentinel proxy je to volitelná část Sentinelu. Mirek už to tady říkal, minipoty jsou minimální honeypoty, momentálně provozujeme jejich mutace pro Telnet, SMTP, FTP a HTTP. Jak už také Mirek říkal, emulují nějaký základní subset každého z těch protokolů, v podstatě dovolí útočníkovi pouze zadat jméno a heslo. A spojení ukončí. S tím, jak ty domény poty dovolují útočníkovi zadat jméno a heslo, případně jenom zjistit, jestli se připojil a odpojil, tak jsou schopné generovat určité typy incidentů. My do téhleté chvíle tak jsme neměli úplně ujednocené, jak tyhle ty incidenty klasifikovat, respektive jak je značit, protože každý z těch protokolů, i když z vnějšího pohledu to chování je poměrně dost podobné, zadá se jméno a heslo a spojení se ukončí, tak mají svá specifika, nicméně nyní jsme se rozhodli tohleto chování z našeho pohledu ujednotit a každý z těchto typů minipotů nově bude standardně generovat tři typy zpráv, a nebo tři typy incidentů. Je to connect, kdy se útočník, respektive potenciální útočník, jenom pokusí o připojení a spojení končí. Je to, z našeho pohledu je to poměrně nezávažný incident samozřejmě. Dále je to už závažnější login, kdy teda útočník se, potenciální útočník, dejme tomu, se pokusí zadat jméno a heslo. Zde už teda si myslíme, že vážnost tohoto incidentu je samozřejmě vyšší, protože útočník například může narazit na službu, kterou nečekal, nebo potenciální útočník může narazit na službu, kterou nečekal, ale stejně pokračuje a pokouší se na ní dostat. Pokud útočník se pokusí využít nějaké zranitelnosti protokolu, případně se pokusí využít potenciální zranitelnosti na straně implementace a nebude se chovat tak, jak protokol očekává, vygeneruje se zpráva invalid. Zvláštností HTTP protokolu je pak ještě zpráva message, vycházející z definice protokolu. A tak, jak jsme si tady tyhle čtyři typy zpráv definovali, tak si později ukážeme, jak je možné si je zobrazit v našich statistikách. Ještě nakonec zmíním, že sjednocení jsme povedli ve verze 2.2, takže pokud máte routery, pokud máte router Turis, tak jste s velkou pravděpodobností už ve verzi 5.3 Turis OS, můžete se podívat, že skutečně máte miniboty v téhle verzi. Další novinka je přidání úplně nové komponenty, pojmenované Firewall Logs Collector. Tahle ta komponenta nahrazuje původní komponentu Nikola, a přičemž obě tyhle ty komponenty tak byly součástí takzvaného Firewall Monitoringu, neboli sběru dat o pokusech útočníků o scan otevřených portů na routeru. My jsme se rozhodli pro nahrazení Nikoly
z několika důvodů. Nikola byl one-shot script spouštěný jednou za několik minut, což samozřejmě z našeho pohledu přinášel určitou nepřesnost v nasbíraných datech, kdy my jsme se o nějakém probíhajícím skenu samozřejmě dozvěděli se zpožděním, které pro nás nebylo optimální. A zároveň tím, že Nikola při každém jejím běhu pročítala logovací soubory, tak ani ta efektivita běhu nebyla úplně optimální. Proto jsme se rozhodli Nikolu nahradit. Vytvořili jsme komponentu Firewall Collector, kterou jsme naprogramovali v C-čku. Komponenta Firewall Collector běží průběžně. Je napojená pomocí Netlinku a knihovny LibNet Filter Log přímo na kernel a má tak daleko rychlejší odezvu na události a samozřejmě i nižší režii, díky tomu, že je to C-čko, nemusí procházet žádné logovací soubory. A ještě teda pro formu nasadili jsme dvě výchozí verzi, tuším jedna. Už jsem zmiňoval komponentu Sentinel Proxy, která se stará o udržování bezpečného kanálu mezi routerem a infrastrukturou. Pokud chcete provozovat libovolnou komponentu ze Sentinelu účastnice sběru dat nebo respektive detekci, účastnice detekce útoků na váš router, je ta komponenta nutná. Spíš tak formálně tady řeknu, že jsme Sentinel Proxy aktualizovali na verzi 1.4. Během tohoto updateu tak jsme provedli hlavně interní refactoring a dále jsme se připravili na další verze Turis OS, ve kterých budeme chtít umět zobrazovat nějaká data o aktuálním nebo posledním dění na Sentinelu na routeru přímo v Reforisu. Takže jsme Sentinel Proxy připravili ve verzi 1.4 na to, aby uměla v budoucnu Reforisu poskytnout nějaké základní statistiky o tom, kolik událostí se na routeru odehrálo, kolik bylo reportováno a tak podobně. Úplně na začátku jsem říkal, že největší změna z toho uživatelského, možná řekněme grafického hlediska, je přidání Sentinel Overview do našeho webového rozhraní Reforis. Já se teď možná tady přepnu do živého routeru, tak se tady pokusím nasdílet obrazovku. Doufám, že se mi to povede. A vypadá to, že se tam něco skutečně děje. Co se týká Reforis Overview, tak hlavní změna je, že pokud si nainstalujete Sentinel některého komponenty, tak a teď mě to odhlásilo, tak to se omlouvám, budu muset jednou ještě zadat heslo. Tak je, že do záložky Sentinel přibylo kromě License Agreement a nastavení HASE položka Overview, ve které vidíte aktuální stav Sentinelu, jeho komponent, čili Sentinel Proxy, firewallových logů, nebo firewall monitoringu, minipotů a Turis Survey. Je zde také možné takhle jednoduše z webového prostředí jednotlivé komponenty vypnout. Vidíte, že když tady se pokusím vypnout celou jednu velkou komponentu, tak to tady na mě začne svítit oranžově. Případně můžu vypnout i celý Sentinel, respektive Sentinel Proxy, tím, že přestanu souhlasit s licenčními podmínkami a v overview se zobrazí, že celý Sentinel momentálně neběží. Já ho teda zase zapnu, protože se samozřejmě bojím svůj router mít spuštěný bez zapnutého Sentinelu, protože bych nevěděl, kdo na mě útočí. A můžu se vrátit zpátky do prezentace a podívat se na tu poslední slíbenou část téhleté mojí části prezentace. A to jsou naše Sentinelí nápady do budoucna. Už jsem zmiňoval, že chceme v Reforisu umět zobrazit poslední aktivitu, tak to tady asi nebudu dále více rozvíjet. Bude to v podobném formátu jako Sentinel Overview, pravděpodobně tam budou nějaké statistiky o posledních odeslaných zprávách, bude tam tím pádem bude potvrzeno i, že běží spojení na server a tak podobně. Další novinkou,
na které už jsme dokonce začali pracovat, je inspirace, nebo je to novinka inspirovaná službou Have I Been Wound, a to na základě dat nazbíraných Sentinelem. Pro ty, kteří tápou, tak se bude jednat o nějaké potvrzení, případně zkoušku toho, zda vaše oblíbené heslo, které používáte třeba do internetového bankovnictví, nebylo nějak prosáknuto a nebylo použito některým z útočníků, kteří směřují své útoky na routery Turis, a tímto způsobem bylo tohleto heslo odhaleno. Služba Have I Been Wound bude pravděpodobně součástí toho také už zmíněného rozhraní Sentinel View. Další novinkou, na kterou pracujeme, je, a vlastně už ji začínáme i testovat, je příprava na plnohodnotný běh Sentinelu mimo Turis, přičemž momentálně už je možné plnohodnotně provozovat Sentinelí dynamický firewall mimo Turis, ale momentálně bude možné provozovat i tu detekci útoků, která samozřejmě z našeho pohledu vhodnou kombinací toho dynamického firewallu, protože umožňuje detekovat i přímo ty útočníky, které útočí na to vaše zařízení, a tím pádem zásadním způsobem zvýšit pravděpodobnost, že se do toho dynamického firewallu dostanou. Asi můžu říct, že pracujeme, případně už máme testovací verze balíčku z této části Sentinelu pro nejoblíbenější nebo námi používané Linuxové distribuce, jako je Debian, SUSE, Fedora nebo Ubuntu. A dokonce už máme rozjednán testovací provoz Sentinelu s dvěma ISP, s tím, že by Sentinel Firewall tím pádem chránil také celou jejich infrastrukturu. A poslední novinku, kterou tady dneska zmíním, kterou zmiňuji na prakticky každé konferenci, kde budu mě o Sentinelu, je nasazení nového Sentinel View. Tentokrát už teda ukážu pokročilou verzi, kterou momentálně máme nasazenou v testovacím prostředí a která by se teoreticky do produkce mohla dostat už v několika následujících, tady budu asi optimista, řeknu dnech, protože bych si to moc přál, ale uvidíme, jak to bude. A znova se teda pokusím tady sdílet prohlížeč. Ukážu vám, jak momentálně naše testovací Sentinel View vypadá. My jsme zásadně způsobem rozšířili statistiky, které v Sentinel View zobrazujeme. Teď mám například tady rozkliknutou záložku z incidenty, kdy za poslední týden, teda ta testovací instance neběží zase až tak dlouho, takže tady možná jsou data jenom za posledních několik dnů, než provedeme migraci z původní databáze. Nicméně jsou to data aktuální a je tady například rozdělení incidentů podle zemí, na které jsou registrované IP adresy, ze které ty incidenty, respektive ty potenciální útoky přišly. Je tady rozdělení také podle typu pasti, která incident zachytila. Takže vidíte, že tady například vede momentálně mini pod SMTP, čili vedou útoky na nějaké mailové služby, což je takový nejběžnější scénář, který pozorujeme. A je tady zobrazené i rozdělení podle těch zmíněných sjednocených typů eventů nebo těch akcí, které útočníci na naše pasti zkouší. A je vidět, že tady vede akce Connect, protože Connect musí předcházet jakékoliv další akci. A zároveň je vidět, že velmi často za tím Connectem následuje i login a pokus o zadání nějakých přihlašovacích údajů. Také je tady ale už zachycená nově vytvořená událost invalid, takže vidět, že ne všichni útočníci se snaží postupovat podle protokolu, tak jak je protokol definován. Já tady můžu se pokusit kliknout i na nějakou jinou časovou jednotku. Můžu tady třeba zkusit se podívat, co se dělo za poslední hodinu na našich sondách. Vidíte, že i počet zachycených incidentů relativně kolísá a vypadá to, že ze zemí za poslední hodinu celkem s přehledem vede Bulharsko, a my možná jenom tady na chvíli bylo teda předběhnuto Spojenými státy
za poslední hodinu stále vede Minipod SMTP a vypadá to, že akce Connect je evergreen. Dneska tady dokonce ukážu i asi tu nejočekávanější pasáž, a to možnost zobrazit si data z vašeho vlastního zařízení. Já jsem pro tuhletu příležitost tady vygeneroval nějaký náhodný device token, který je nějaký jednoznačný identifikátor každého ze zařízení. A vygeneroval jsem ho na mém routeru před několika desítkami minut, takže těch dat, která tady si můžu zobrazit, ještě není mnoho, ale můžu se zase tady překliknout, dejme tomu, na poslední hodinu. A je vidět, že i těch incidentů zachycených na jednom libovolném routeru každou minutu, tady je rozlišení po minutách, je relativně hodně. Asi bych úplně nečekal, že jich třeba bude kolem několika desítek. Nejúspěšnější pasti na routeru, tak byly minipoty SMTP. A zdá se, že co se týká zemí, tak se tady můj router shoduje s tím obecním trendem a vede tady Bulharsko s nějakými, tady koukám, píky z Číny, Spojených států a tady Velká Británie. A já teda končím sdílení, ještě bych teda mohl ukázat poslední věc, kterou se do Sentinel View snažíme momentálně dostat, a to je vizualizace našeho dynamického firewallu, tak abyste viděli, jak je dynamický firewall aktivní právě i na vašem konkrétním routeru. Je tady vidět, jaké eventy do dynamického firewallu chodí, jsou to vlastně eventy téměř shodné se zobrazenými incidenty v SentinelView. Vidíte, které IP adresy byly přidány a odebrány z našeho graylistu v nedávné době a vidíte, jak ten náš graylist momentálně vypadá, jaká je jeho šířka a které adresy jsou na něm. To už je tedy úplný konec mojí prezentace, nebo mojí části prezentace, já teda vypnu sdílení a přepnu se tady na obligátní konec. Děkujeme za pozornost. Ještě bych vám teda jednou za pozornost rád poděkoval za mě i za kolegy Michala a Mirka a poprosím o dotazy. Já tady jsem se díval, tak Jarda se ptá, chtěl bych se zeptat, jak má služba Have I Been Pwned. Bude to fungovat, jo, Michal to teď teda napsal do chatu, já to ještě řeknu jednou, samozřejmě nikdy nechceme, aby nám uživatel sdělal své heslo, samozřejmě to by nás nikdy ani napadlo, jde o to, že uživatel nám v podstatě, když to řeknu zjednodušeně, sdělí nějaký hash toho daného hesla a my se koukneme, jestli hesel, které my jsme nazbírali, se s tímhletím hashem shodují. Samozřejmě není tam ta relace úplně jedna ku jedné, může se teoreticky stát, že můžeme nahlásit falešně, že heslo bylo prozrazeno, nicméně je to přesně ten způsob, jakým je implementována i ta služba, kterou my jsme se inspirovali. A potom se KR ptá, jestli v Sentinelu to bude fungovat i na IPv6. Bude a momentálně na tom pracujeme. Trochu se stydíme za to, že to ještě nefunguje, abych teda úplně šel s pravdou ven. Děkuji za dotaz, každopádně. Jo, ráno se stalo. Poprosím ještě, jestli máte teda někdo, vidím, že tady, ano, ne, děkuji za vysvětlení. A jestli se nepletu, tak se ani neposílala celý flash, jen prvních x znaků, mám pravdu. Je to tak. Jak jsem to vysvětlil, bylo to jenom opravdu takový hrubý přiblížení toho principu. A blokovat se bude pouze jedna IPv6 nebo nějaký rozsah? Tady si ještě nejsme úplně jistí, ale pravděpodobně to bude spíš rozsah. Bude to taky asi hodně záviset na tom, jak potom budou vypadat ty reálná data, na která se potom budeme koukat a na která budeme dělat nějaké větší testy. Vypadá to ale spíš na rozsah, protože asi IPv6 nemá jedna adresa smysl. Tak. Někdo další tady píše, takže čekám, je super, díky.
Ještě bych se chtěl zeptat, jestli hodláte do Revorisu začlenit možnost statického přiřazení IP adres pro zařízení sítě. Tak to je možná teda spíš dotaz na Michala. Co se tohleto týče, tak určitě se chystáme nějakým způsobem umožnit uživatelům přiřadit staticky nějakou IP adresu. Akorát, jak jsem... Náš Reforis je koncipován tak, že cílem Reforisu je, aby byl relativně snadný a velmi použitelný i pro uživatele, které se v sítích moc nevyznají. Takže tam narážíme na challenge, že bychom chtěli... Chtěli bychom to udělat snadný a zároveň technicky potřebujeme spousta věcí na pozadí. Takže budeme řešit, aby jsme mohli přiřadit pevnou IP adresu nějakým zařízením, hlavně se nějak pojmenovat. A do budoucna plánujeme i udělat nějakou možnost port forwardingu přímo v Reforisu, ale zase hlavní challenge tam bude ne to, jak to technicky udělat, ale jak to udělat tak, aby to bylo snadný a pochopitelný pro lidi, kteří nejsou síťaři. Potom se Dede ptal, jak se pozná, že router dostává aktualizace firewallu, a Martin prý odepsal, můžete zkontrolovat aktuální i IPSet s graylistem. Patrik se ptal, víte ještě doporučit, teraz mám len MMS, mám 5.3 nainstalovat na to, ale bo můžeme tam hned dát SSD a instalovat 5.3 rovno na to? A když se bavíme o MMC, tak se předpokládám, že se bavíme o Omni. Omni má 8 GB interní paměti a to už je dost, tam se vejde dost a nemáme problém s tím udělat update. My narážíme na ten update hlavně u těch starých modráků, který měli 256 MB, pokud se nepletu. A tam už toho místa je fakt málo. A samozřejmě dá se nainstalovat do Omnie i SSDčko a nainstalovat 5.3 na něj, ale není to úplně triviální záležitost, ale máme někde, buď už ho máme vypublikovaný, nebo máme někde rozpracovaný návod na to. Pokud si chcete ušetřit problémy, tak používejte MMCčko a když si tam stačíte SSDčko, tak ve storage pluginu, ve storage záložce ve Forisu se dá přemigrovat ty data, které jsou náročné na zápisy, jako třeba MySQL databáze od Nextcloudu, pardon, nebo třeba databáze od Pakoně, tak se dá právě přemigrovat na toto externí úložiště. Tam máme i možnost nastavovat si nějaký RAID levely, takže si můžete udělat na routu i RAID na tyhle data. Děkuji za odpověď. A poslední dotaz, protože čas už se opravdu nachýlil a už bude za chvilku 12 hodin, trochu jsme přetáhli, ale myslím si, že to nevadí, že těch novinek bylo opravdu hodně a stálo za to to dojet úplně do konce. Navíc máme teďka polední pauzu, tak proto jsme trošku přetáhli. Ale protože už žádné dotazy nevidím, tak poděkuji našemu hvězdnému triu neboli bratrům v triku za vyčerpávající informace a za opravdu, bych řekl, že nás úvodovka zahltili informacemi, které jsou určitě nutné a potřebné. Popřeju vám všem, nejenom našim prezentujícím, dobrou chuť k obědu a v jednu hodinu se opět tady na Open Altu potkáme a tentokrát už to bude s jiným, možná mladším moderátorem. Já už dneska jako moderování končím, takže vám přeju dobrou chuť a zase někdy na Open Altu se budu těšit na viděnou a naslyšenou. Děkujeme. Naschledanou. Děkujeme. Naschledanou.